Děti, rodiče, vážení spoluobčané, už se nám stalo tradicí, že se po roce scházíme na náměstí, abychom slavnostně rozsvítili náš stromeček. Poučili jsme se z let minulých, pořídili jsme větší pódium, důkladně jsme ozvučili, tak doufám, že i tím programem, který jsme pro vás připravili, se zavděčíme a bude se líbit všem. A protože ten čas předvánoční i vánoční je zasvěcen pohádkám, tak jsme pro děti letos připravili pohádkový příběh v podání divadelního spolku Hálek Putování za Ježíškem. A protože vám chceme zpestřit ten předvánoční čas, tak ještě za týden se to můžeme opět sejít 6. prosince, kdy bude na náměstí, tak se to asi někomu nelíbí, na náměstí vánoční jarmark. A všichni ti, kdo mají rádi světýlka, tak bych ráda pozvala na novoroční ohňostroj 1. ledna v roce 2014. Tak ať se nám podaří stromeček rozsvítit, vám dospělým přeju, abyste ten předvánoční schon zvládli v klidu, ve zdraví a abychom se tu za rok opět sešli. A teď předám slovo panu místostarostovi. Drazí spoluobčané, velcí i malí, jsem tomu rád, že se takto hojném počtu scházíme na této jedné z nejtradičnějších akcí ve městě Nymburce na rozsvícení vánočního stromečku. V neděli zahájíme první adventní, nebo zapálíme svíčky na prvním, na adventním věnci a děti otevřou první čísílko na svém adventním kalendáři. A aniž uběhne několik týdnů, máme tu Vánoce a nový rok a všechny tyhle sláva končí. Ale v této chvíli je ještě potřeba si to teďka užít, všechno, co nás čeká, abychom prožili co nejpohodověji a to za sebe i za město Nymburk všem vám přeji spokojený, radostný a šťastný adventní čas a potom co nejlepší Vánoce. Děkuju. Příběh tady je už mnoho prastarý, na 2000 let. Za tu dobu mnohé ztratil, mnohé získal a mnohé změnil. Svou hlavní podobu si ale uchoval. Tehdy v Galileji, malé izraelské vesnici žili mladí snoubenci. Panna Marie a tesař Josef. Ať se ti dílo daří. Buď zdrav a děkuju ti. Co pak bys rád? Nový práh do domu. Starý už se sype a žena láteří. Jak jsi štěstí zařídil, takového máš. Však ono na tebe taky brzy dojde. Kdy do toho praštíš, Josefe, co? Nevěstu, jak růže máš, tak kdy to bude? Brzy, sousedko, brzy!
Hlavně, aby ten můj práh byl brzy. Nebojte se, na všechny dojde. Ten Dominik. Tak kde tady? A podívejme, o kom se mluvívá, nedaleko bývá. A tak to už je ale veliká přesila. No nám odpovídat nemusíš, ale tady Marie by to měla vědět, tak buď zdráv, Josef. Ani jsem nevěděl, že už jsi tady. Trocha překvapení neuškodí. Tak kdy pak bude ten náš velký den? Ano, ano, ten náš velký den. Josefa. Dobrá. Svatba bude za 10 dní, jakože se Josef jmenuju. Oba dva spokojeně usnuli s vyhlídkou na šťastnou budoucnost. Ale ještě té noci jim vzácný host oznámil, že to zase tak obyčejná budoucnost nebude. Josefe, Marie, i když sníte, můj hlas a zprávu dobře slyšíte. Marie, dívko spanilá a ctná, pro svou dobrou povahu ty jsi byla vybrána, aby porodila Božího syna, budoucího krále, a dala mu jméno Ježíš. A ty, Josefe, nemusíš se cítit podveden. Přestože Marie uvedl Duch Svatý v požehnaný stav, zůstala nadále čistou panou a tobě věrnou ženou. Nepodlehni proto posměškům a haní jiných lidí a pojmi Marii za manželku. Měla jsem... divný sen. A byl v něm anděl. A říkal zvláštní proroctví. Myslíš to o tom budoucím králi? To taky. A nejen to. Jak tedy dál, Josefe? Já se svým osudem už nic nezměním. A ty se rozhodni svobodně svou myslí a svým srdcem. Rozhodnout se. Rozhodnout... Dobrá, i já se proroctví podřídím a na naší společné budoucnosti to nic nezmění. Šťastné chvíle a dny v manželství Josefovi s Marií plynuli. Až jednoho dne objevil se ve vesnici posel tehdejšího vládce Římské říše a s ním nové nařízení. Slyšte! Slyšte! Lidé z Nazaretu! Slyšte novou povinnost! Římský císař
Cezar Augustus nařizuje, aby všichni lidé, kteří se ve městech a vesnicích, kde žijí a pracují, nenarodili, aby co nejrychleji do svých rodných domovů odešli a tam se přihlásili. Tak bude moci být lid Římské říše přesně spočítán a podle jeho majetku mu bude nová daň vyměřená. Zase platit a platit, no to už jiné nebude. A musíme jít hned, nebo můžeme ještě chvilku? Nařízení je jasné, teď hned, okamžitě. Josefe. A to půjde nějak zařídit? Obávám se, že ne. Budeme muset jít s Marií. Do Betléma. Ano, do Betléma. Taková dálka a s požehnáním. Co nám zbývá, tak já půjdu připravit alespoň nutné na cestu. Ano. Buďte na sebe opatrní. Je to cesta dlouhá a naváhavá. No hlavně, abyste měli kam hlavu složit, no i s tím maličkým. A neboj se, dílnu ti ohlídám, než se vrátíš. Takové šikovné ruce tu budeme potřebovat. Tak to. Jen, aby se přátelé vrátili. Ale co by ne? Tak víc už toho nepobereme. Mějte se tu dobře, přátelé. Žijte tu dobře. Byla to cesta dlouhá, namáhavá o to víc, že Marie nesla budoucí královský život. Ten se chystal spatřit světlo světa každým dnem. Proto spěchali a byli moc šťastní, když jednoho večera po setmění dorazili do Betléma. Konečně, Marie. Jsme v Betlémě. To je dobře. Hlavně, abychom měli kam hlavu složit. Dobrý večer, pane. Dobrý. Co byste rádi, no, v tuhle hodinu? Jdeme z dálky, až z Galileji a hledáme nocleh. A žena má je v očekávání. Prosíme o nocleh alespoň do rána. Takových tu máme. Spoutníky, jako jste vy, se snad roztrhl pytel, nebo co? To všechno, to nové počítání, každý někam jde, no, do vlastního se člověk pomalu nevejde. Rád bych pomohl, ale doma už nemáme místo, jsou tam jiní. Ale... Paní, prosím, noslech co? Ano. Jdeme z dálky, hledáme nějaké... Hledáte, tak to hledejte dál. No kdo ví, co jste zač? Odkud jste přišli a co od vás můžeme čekat? Co? Vůbec nás nezná, tak z nás raději dělá špatné lidi. Ale všichni přece nemohou být takoví. Pojď, půjdeme hledat dál. Josefe, já se obávám, že už moc daleko nedojdu. Znamená to snad, že? Ano, ten maličký už tu jistě brzy bude s námi. V tom případě asi by bylo lepší zůstat tady. Tady? Na ulici před městem? Před městem, ano. Na ulici ne. Podívej, tahle maštal. A když se trochu uskromníme, krušné začátky se v ní dají přečkat. A nebudeme tu určitě sami. Josefe. Copak? Ale to nic. Já jenom, že to král... Král už přichází. Král přichází. A tak se v noci... V obyčejné salaši u města Betléma narodil nový, budoucí král, ovinutý pouze v plenkách
a místo do kolíbky ho Josef s Marií položili do jesliček se senem a slámou. Ta novina se začala rychle šířit do všech krajů. I na východ, kde zastihla tři mudrce, hvězdopravce či snad krále, zrovna ve chvíli, když pozorovali na obloze novou, zářící hvězdu. Nevím, opravdu, přátelé, já nevím. Nikdy jsem nic podobného neviděl. Ani já ne. Každopádně tu novou hvězdu musíme zanést do hvězdných map. Ano, ano. A co nejpřesněji popsat? Správně, proto vzhůru pro nové hvězdné mapy a pergameny. Posečkejte, králové z východu, a poslyšte. Ta hvězda nová, nebeská, oznamuje vám narození nového krále, budoucího spasitele. Proto vezměte každý jeden z cenných darů a vydejte se jemu poklonit a podarovat. Sledujte stále hvězdu na nebi, ta vám bude ukazovat správnou cestu a povede vás až do Betléma. Stejně jako ostatní lidi dobré vůle, kteří se za Ježíškem vydali. Braši, slyšeli jste? Ano. A tedy vzhůru za hvězdou. Ano, já nevezmeme. Vzhůru do Betléma! Vzhůru do Betléma! Pospěšte! Rychle! Já jsem možný lidský král.
zdrav králi a i vy ostatní jste-li dobré vůle. Jak pak by nebyli, vždyť tolik dárků Ježíškovi přinesli a poklonili se mu. Oplatit to nemáme čím, snad jen upřímným poděkováním. A tak činíme i my. Králi se klaníme a dary své odevzdáváme. Ano, a po nás jistě přijdou ještě mnozí další dobré vůle. Osm, sedm, šest, pět,